Máš rád světlo? Něco tě naučím. Super, Jardo, tak jim to ukáž. Tahle židle může být tvoje. Prosím vás, to je E14 nebo E27? Pokud nebudeš něčemu rozumět, tak ti to rádi osvětlíme. U nás budeš mít 5 týdnů dovolené, tak nám snad taky jeden pošleš. Sorry, how much is the fish? Nerozumíte? Nevadí. Jako benefity máme příspěvek na jazykové kurzy. Neboj se, u nás dostaneš stravenky. A za dobrou práci ti samozřejmě dobře zaplatíme. A naše team buildingy jsou legendární. A samozřejmě máme zaměstnanecké slevy na veškerý sortiment. Jsme Eglo, největší výrobce světel na světě. Nejlepší zaměstnavatel široko daleko. Tak jo, Jardo, dneska padla.